Vítejte u dalšího dílu Tajemství filmů a seriálů. Dnes na téma Dovolená s Andělem. Je to už více než 70 let, co se na plátnech našich kin poprvé objevila postava bručonského revizora pražských dopravních podniků Gustava Anděla. I po takové době stále vyhrává první místa ve většině anket hledajících nejzábavnější postavu českých komedií. Samotný film byl v době uvedení nesmírně oblíbený, a to i přes svou budovatelskou náladu. Abychom pochopili, proč, musíme se blíž podívat na náladu tehdejší společnosti. Jenom pár let před natáčením došlo ke znárodnění československé kinematografie. Stát si filmy začal financovat sám, což byla pro některé tvůrce dobrá zpráva. Tou horší ale bylo, že si začal velmi pečlivě hlídat, co se bude točit a co ne. Ve spojení s poválečnou dobou tak vznikl socialistický realismus. Jeho hlavním úkolem bylo ukázat lidem, jak je potřeba pracovat, zapomenout na doby dávno minulé, věřit straně a bavit se jen u věcí, které schválí komise, pečlivě vybraných a stranicky nezávadných dramaturgů. Komunisté si moc dobře uvědomovali, že je to právě film, kdo dává možnost snadno ovládat masy. A protože komedie ještě na přelomu 40. a 50. let patřily k podřadnému žánru, který nebyl braný příliš vážně, vznikala většinou těžkopádná dramata sledující následky války nebo těžký zrod nové doby. Nikomu z papalášů v barandovských ateliérech se nechtělo navazovat na skvělé veselohry, které u nás dřív vznikaly. Jenže lidé začali být unavení a na podobné snímky pozvolna přestávali chodit. Dramaturgové, tedy pozvolna, začali schvalovat i humornější snímky, přestože většina z nich byla čistě budovatelská. Většina humoru v nich sloužila převážně k tomu, aby si návštěvníci kin uvědomovali, v jak skvělém systému žijí a jak je potřeba být aktivní součástí velkého celku. I dovolená s andělem byl bezesporu budovatelský snímek. V mnoha ohledech ale překročil hranice své doby. Jeho humor byl mnohem přirozenější. Vedle povinného budování se v něm rozvíjelo plno zábavných charakterů a vztahů. Navíc celkové vyznění snímku působilo i přes svůj realismus velmi stylizovaně. Nebylo se čemu divit. Jeho scénář si na starost vzali tři ostřílení scénáristé, kteří měli v té době s veselohrami bohaté zkušenosti. Jaroslav Motl napsal například legendární komedii Nezlobte dědečka, anebo u nás v Kocourkově. František Vlček zase velmi populární Nebe a Dudy, nebo Pytlákovu schovanku. A konečně poslední z nich, Josef Neuberg, ten byl zase podepsaný pod legendárním Antonem Špelcem ostrostřelcem. Přes tahle slavná jména se dostáváme ke kontroverzi celého projektu. O níž se už dlouhá léta mluví v kruzích filmových historiků. Původním autorem námětu populární komedie měl totiž být údajně sám Vlasta Burian, který se s ní chtěl vrátit zpátky na herecké výsluní. Po druhé světové válce totiž čelil několika obviněním z kolaborace s Němci a až do roku 1950 měl absolutní zákaz se kdekoliv objevit. Někteří lidé tvrdí, že mu byl námět zprostě ukradený, jiní zase, že se s Baranovem domluvil a námět mu přenechal. Co je na celé kauze pravdy, ale se zatím nepodařilo zjistit. A to ani přesto, že se na internetu už několikrát objevily plagáty k filmu právě z tváří krále komiků. Režisérem snímku se stal Bořivoj Zeman. Ten měl v té době za sebou dva významné projekty. Prvním byl jeho celovečerní debit Mrtví mezi Živými. Ten se stal ohromnou hereckou příležitostí pro herce Karla Hegra, který naprosto úžasně stvárnil postavu poštovního úředníka, který během přepadení odmítne riskovat svůj život. Druhým filmem potom byla dosud nepřekonaná pohádka Pišná princezna. Dramaturgové ani samotný režisér nepočítali s žádnými velkými komplikacemi. Přesto se dostavili už během obsazování hlavní role nevrlého revizora. Jaroslav Marvan je muž byla role psaná přímo na tělo, scénář ani nedočetl, v polovině ho s nezájmem odložil stranou a oznámil, že v tomhle rozhodně hrát nebude. Vadilo mu to, že text je od začátku do konce naprosto předvídatelný a divákům musí být jasné, co se bude v následujících scénách dít. Nelíbil se mu ani samotný charakter postavy, který nepovažoval za příliš zajímavý a který se podle něj vyvíjel tím nejsnadnějším směrem, tedy k uvědomění si své špatné povahy. Další věcí, která se mu nelíbila, byla skutečnost, že by se komedie měla natáčet v létě. To bylo období, kdy on sám rád odpočíval a užíval si klidu. Zeman se ale nenechal jen tak odbít a začal ho navštěvovat a přesvědčovat ho o tom, jak moc se mu účast na filmu vyplatí. Nejdřív přišel s tím, že by se nejednalo o samostatný příběh, ale že bude mít ve své první fázi hned dvě další pokračování, která se budou natáčet na horách a později dokonce i u moře. A aby si Marvana opravdu pojistil, tak mu nabídl honorář v astronomické výšce 45 600 korun. Jen pro představu, bylo to v době, kdy za slušný plat bylo považováno jenom něco málo přes 1100 korun. Herec si všechno propočítal a s rolí nakonec souhlasil. Nebylo totiž žádným tajemstvím, že měl určitou slabost pro peníze. Jeho herecká kolegyně Stela Zázvorková na jeho šetrnost zavzpomínala takto. On byl přitom velmi šetrný člověk. Když se šlo třeba po natáčení někam večer posedět, on nikam nešel. Radši zůstal na hotelu, kde bylo všechno hrazeno. Jednou si Rudla Dale zapomněl peníze a požádal ho, jestli by mu nepůjčil 10 korun. I když Marvan u sebe peníze měl, nic mu nedal. Řekl, že neví, proč by za jeho blbost měl platit on. Další důležitou postavou, kterou bylo potřeba obsadit dobrým hercem, který by dokázal Marvanovi sekundovat, byl svébytný bohouš vyhlídka. Tenhle nechtěný parťák Gustava Anděla, který po většinu snímku hraje na čelo a tím leze všem na nervy, dlouho nemohl najít vhodného představitele. Po mnoha konkurzech se jim nakonec stal skvělý Josef Kemr. Toho si tvůrci vybrali nejen díky jeho komediálnímu talentu, ale také proto, že jako jeden z mála lidí uměl skvěle hrát na čelo. Zajímavostí je, že to nebylo naposledy, co mu jeho hudební talent zajistil skvělou roli. Něco podobného se opakovalo i v roce 1976, kdy si ho Jiří Mencel vybral do svého snímku na samotě u lesa. Komunisté s jeho obsazením dlouho nesouhlasili, protože jim vadilo, že se veřejně hlásil ke své křesťanské víře a chodil v neděli pravidelně do kostela. Navíc, když zrovna nehrál, cestoval po Čechách a sám opravoval poničené kapličky podél cest. Právě to, že dokázal hrát na violu, pak režisérovi pomohlo, aby si ho do filmu prosadil. Výraznou a zcela jistě, hlavně u mužského publika, nezapomenutelnou postavou se stala odhodlaná řidička autobusu Marienka Vaněčková. Tu stvárnila stále populárnější Stanislava Sajmlová. Mnozí producenti a režiséři jí prorokovali velmi zářnou budoucnost a označovali ji za jednu z nejpůvabnějších hereček té doby. Vystudovala pražskou konzervatoř, kde se specializovala hlavně na tanec, a už během studií se začala objevovat v menších rolích v několika ne příliš úspěšných filmech. Všichni předpokládali, že se její kariéra po Andělovi konečně naplno rozjede, což se nakonec ale nestalo. V 50. letech si střihla menší roli ve snímku Morálka paní Důlské a potom se objevila jako manželka důstojníka gestapa v dramatu Vyšší princip. Svoji hereckou kariéru poté pověsila na hřebík a v roce 1968 se svým manželem a dvěma dcerami emigrovala do Nizozemí. O té doby o ní nikdo nic neví. Celé natáčení probíhalo 45 dní a většina z něj se odehrávala v legendárních Hamrech na jezeře. Místní starosta Milan Dvořák tohle období označil za to nejúspěšnější, kdy se v letních měsících počet obyvatel Hamrů zvedl z necelých 300 na více než 2000. Díky úspěchu komedie dokonce Zotavovna v návštěvnosti předběhla i jinak neporazitelné Máchovo jezero. Celý areál letoviska byl před několika lety kompletně opravený a zrekonstruovaný. A pro opravdové fanoušky filmu je tu k dispozici i srub s nádherným výhledem na celé okolí, který nese symbolický název Gustav. Díky tomu, že natáčení probíhalo v letních měsících a navíc nedaleko jezera, všichni herci si ho nesmírně užívali, a to včetně Marvana. Ten byl totiž vášnivým houbařem a nevynechal jedinou možnost, aby si aspoň na chvilku neodskočil do lesa. Ostatně známá je historka o tom, jak se natáčela scéna, ve které revizor v lese objeví naprosto ideální mítinku plnou téměř dokonalých hub. Marvan se na ní zpočátku díval s respektem, protože se domníval, že se jedná o umělé rekvizity. Až poté, co zjistil, že jsou ryby pravé, musel ho štáb zuby nechty držet mimo lokaci, aby se na ně okamžitě nevrhnul. Za takhle dokonale připravené místo mohl náš nejvýznamnější mikolog Miroslav Smotlacha. Právě toho si tvůrci na natáčení pozvali, aby jim s přípravou až pohádkového místa pomohl. Podle Marvanových vzpomínek si tenhle zážitek v sobě nesl hodně dlouho. Po letech totiž během jedné ze svých houbařských cest narazil na podobně úrodné místo. Zároveň ale věděl, že nedaleko filmaři natáčí film, a tak tam raději houby nechal. Co kdyby? Zatímco postava revizora Anděla byla od počátku filmu nevrlá a Marvanovi se do celého projektu nechtělo, jakmile se rozjelo celé natáčení naplno, nemohli si ho jeho kolegové vynachválit. Na všechny kolem sebe byl milý, vstřícný a přestože byl největší hvězdou na place, choval se prý velmi skromně. Snímek měl premiéru 3. dubna 1953 a okamžitě začal trhat rekordy v návštěvnosti. Dokyn se na něj zašlo podívat neuvěřitelných bezmála 4,5 milionu lidí což ostatně vypovídalo nejen o kvalitě ostatních filmů uváděných v oficiální distribuci, ale hlavně o tom, že komedie českým divákům zkrátka dlouho chyběla. Přestože se pořád jednalo o budovatelskou agitku, lidé ji dokázali tolerovat, protože samotný film byl vtipný a každá scéna sebou přinášela mnoho humorných momentů. Úspěch filmu se dotknul nejvíc samotného Marvana, kterému nově získaná sláva začala velmi brzy vadit. Jakmile se totiž objevil na veřejnosti, hned se kolem něj zbíhali nadšení fanoušci a chtěli, aby jim řekl něco bručounského. Stalo se každodenním zvykem, že v tramvaji za ním chodili lidé a samovolně mu ukazovali své jízdenky. Někteří ho dokonce žádali, aby je sám od sebe vyzval k jejich ukázání, případně je vykázal z dopravního prostředku. Týdně dostával stovky dopisů. Některé z nich ho nadšeně chválili, ale našli se i takové, které mu snímek vyčítali. Nejčastěji anonymním pisatelům vadilo, že se zaprodal a natočil poutavou a optimistickou agitku, která ukazovala socialismus v nereálně optimistických barvách, které byly nahony vzdálené skutečné realitě. Dovolená s Andělem se stala velkým hitem i za hranicemi Československa, zejména v Maďarsku. V okamžiku, kdy Jaroslav Marvan dorazil s delegací do Budapešti, aby tam svůj nový snímek slavnostně uvedl, čekali ho před kinem davy lidí z Transparenty, na kterých bylo velkým písmem napsáno Jaroslav Marvan, král budapeštských kin. Po jednoznačném vítězství filmařů nestál druhému dílu nic v cestě. Ten se jmenoval Anděl na horách a jak už sám název napovídá, zachmuřený revizor tentokrát vyrazil do hor, konkrétně do Vysokých Tater. To si užíval Jaroslav Marvan naplno, hlavně protože tam do té doby nikdy nebyl a naprosto ho svou divokostí a monumentalitou okouzlili. Celkové pojetí snímku se také do značné míry proměnilo. Budovatelské atmosféry už v něm přece jen bylo méně. A i Gustav se změnil. Už nebyl tím nabručeným revizorem z prvního dílu, ale stal se víceméně jen starostlivým otcem, který se přihlásí na rekreaci jenom proto, aby pečlivě prověřil svoji nastávající snachu. Z prvního dílu se vrátil i u diváků oblíbený Bohouš Vyhlídka, kterému tvůrci tentokrát připsali ještě neurotickou manželku v podání Stely Zázvorkové, která ho drží pevně pod pantoflem. Největším problémem dvojky od počátku bylo, že Marvan nikdy v životě nestál na lyžích a vůbec neměl chuť se to na stará kolena učit. Zároveň byl svým okolím považován za spíš antisportovního člověka, kterému hold nebylo do vínku dáno příliš mrštnosti. Filmaři to nakonec vyřešili po svém a nechali ho v záběrech jezdit na sáňkách. Právě ty ale nakonec celý projekt ohrozili. Marvan se totiž po natáčení rozhodl s několika svými kolegy, že si zajdou do nedaleké hospody. A protože byla pod kopcem, nenapadlo je nic lepšího, než se k ní svést. Herec ale jízdu na zamrzlé sjezdovce nezvládl. Na sánkách se převrátil a způsobil si hned několik poranění, včetně zlomené nohy. Byl převezený do nedaleké nemocnice a celé natáčení se zastavilo. To se ale nelíbilo na Barandově, kde je každý den stál dost peněz, a tak Jaroslav musel po čtyřech dnech odpočinku zpátky na plac. Rekvizitáři pro něj připravili speciální široké kalhoty, které zakryly sádru a kameraman ho zabíral tak, aby jeho poraněná noha byla vidět co nejméně. Obojí se povedlo a diváci vůbec neměli tušení, s jakým handicapem Jaroslav Marvan svoji roli nakonec vládl. Zranění se ale nevyhnula ani ostatním. Nejdřív si vyvrknul kotník Josef Kemr a potom přišla řada i na stelu zázvorkovou. K ním se později přidalo i několik dalších členů štábu, kteří pravidelně s těžkou natáčecí technikou na ramenou klouzali po zamrzlých pláních vysokých tater. Herečka po mnoha letech s úsměvem zavzpomínala na to, jak to občas na natáčení vypadalo jako v Lazaretu a v jednom ze svých rozhovorů řekla. Já jsem si nohu v kotníku zlomila na třikrát. Když nás potom zraněné se sádrou svážili na sáňkách z hor, lidi si nás fotili a smáli se. Marvan to těžce snášel a Suše tehdy podotkl, že by se smáli, i kdyby nás vezli v rakvi. Nebyli jsme ale jediní. Kromě nás si polámali nohy i technici a další pracovníci filmového štábu. Přestože i pokračování andělových dobrodružství mělo u diváků ohromný úspěch, proti filmu se postavilo mnoho tehdejších kritiků. Ti snímku vyčítali, že není dostatečně angažovaný a že připomíná spíš nějakou zapomenutou komedii z předválečných časů. Podle nich sám Marvan rezignoval na postavu, kterou si vybudoval v prvním díle a a nyní jí hraje spíš jako prvorepublikového úředníka. Divákům bylo ale tohle všechno úplně jedno. Bořivoj Zeman jim opět naservíroval jejich oblíbené postavy a vytvořil s nimi plno nezapomenutelných scén, které patří dodnes k tomu nejlepšímu v žánru českých veseloher. O tom, jak to ve skutečnosti bylo s plánovaným třetím dílem, se příliš neví. Někteří lidé se shodli v tom, že nikdy nebylo v plánu ho natočit a že si ho Zeman vlastně jen vymyslel, aby měl na zabejčeného Marvana nějakou páku. Na druhou stranu se objevilo plno herců, kteří tvrdili, že přípravy na natáčení byly v plném proudu. Snímek se měl odehrávat v tehdejší Jugoslávii, která se chtěla na produkci filmu sama podílet. Jenže poté, co její vztahy s celým východním blokem ochladly, byl celý projekt okamžitě stopnutý. Paradoxně to nejvíc mrzelo samotného Marvana, který byl údajně vsteky bez sebe a jeho kolega Petr Nárožný přiznal, že se na nějaký čas proměnil v přesně takového nepříjemného bručouna, jakým byl v původním filmu. Přestože se Gustav Anděl stal jednou z jeho nejvýraznějších rolí, v následujících letech vytvořil plno dalších postav, kterému zakázaný film aspoň trochu nahradili. Za všechny můžeme uvést slavného radu Vacátka, který se vedle seriálu o hříšných ledech města Pražského objevil i v několika velmi úspěšných filmech. Jeho poslední filmovou rolí se stala postava Jaška z Wartenberka v muzikálu Zdeňka Podskalského Noc na Karlštejně. Režisér původně hodlal do filmu obsadit Jana Vericha, ale ten byl v té době už příliš nemocný a neustálé přejezdy na hrad by nezvládal. Bořivoj Zeman se filmy o Andělovi na nějaký čas vyčerpal a natočil několik nepříliš podařených komedií. Nejdřív v roce 1957 uvedl svou moralitu páté kolo u vozu, která pojednávala celkem humornou formou o mezigeneračních střetech a v roce 1959 příběh dcery a opravdového otce ve filmu Slečna od vody. Na Výsluní se ale vrátil díky žánru, který ho původně proslavil, a tím byly pohádky. V roce 1968 měla premiéru muzikálová Šíleně smutná princezna. Ta si své místo v srdcích diváků našla nejen kvůli skvělým písničkám, ale i díky tomu, že do hlavních rolí Zeman obsadil populární zpěváky v čele s Václavem Neckářem a Helenou Vondráčkovou. Zajímavostí je, že se tihle dva měli před kamerou původně sejít už o několik let dřív. Režisér Jiří Mencel je chtěl oba obsadit do svého oskarového snímku ostře sledované vlaky. Vondráčková sice tenkrát byla dokonce i na kamerových zkouškách, ale právě tam zjistili, že je mnohem vyšší než její herecký kolega a ta kroli nakonec nedostala. Šíleně smutnou princeznu pojil s komediemi o Gustavu Andělovi nejen režisér, ale i Jaroslav Marvan, který si tam zahrál krále. Posledním Zemanovým snímkem se potom stala pohádka Honza málem králem, kde si vzal na mušku klasickou pohádkovou postavu chytrého chasníka, který vyrazil do světa na zkušenou a jako návdavek získal ještě srdce překrásné princezny. Od snímků Dovolená s Andělem a Anděl na horách nikdo nečekal nic závratného. Všichni je zpočátku brali jako mnohé jiné komedie, na které se brzy zapomene. Jenže jejich tvůrcům se povedlo vytvořit nadčasovou podívanou, která rozesmívá diváky u televizních obrazovek dodnes. Jistě, pořád se najde ještě plno lidí, kteří jim vyčítají jejich angažovanost a snahu o budovatelský přesah. Jenže ono je to vlastně úplně naopak. Bořivoj Zeman nevytvořil tyhle komedie, aby v nich kázal o tom, jak se v socialismu krásně žije a divákům pod Prahově vnutil myšlenku, že musí svůj stát budovat a u toho si zpívat písničky. Ideálně s pionýrským šátkem kolem krku. On tuhle situaci vzal jako právě probíhající skutečnost, které nešlo utéct a do ní vsadil příběh o obyčejných lidech, kteří nejsou dokonalí a mají své chyby. Vedle nabroučeného Gustava Anděla tu tak potkáte i hudbu milujícího dělníka, který bez fleku mohl být virtuózem, a nebo zamilované páry, které si užívají prvních dnů své lásky. A o to divákům vždycky šlo v první řadě, aby se mohli s filmovými postavami stotožnit a prožívat s nimi situace, které jsou jim samotným povědomé. No a když je navíc ještě okořeníte vynikajícími herci a pečlivě budovaným humorem, máte před sebou jedny z našich nejlepších veseloher.